Tak v podstatě, jak píšu tu knížku, tak tam mám část o škole. Jakože se snažím popisovat nebo přijít na to, proč pracujem, jak pracujem. Takže začínám rodinou, pak mám školu a pak mám firmu. A v té části o škole jsem se dostal nějak, jakoby, jak si to člověk se skládá, tak ti dojde prostě, jak ten systém funguje. A dostal jsem se samozřejmě i na to, že máš nějakou tu základní školu, a od páté třídy máš víceletý gymnázia a od první třídy, když bereš ten základní stupeň, tak máš jakoby, že tu masu těch většinových dětí, pak máš ty speciální, se tomu dneska říká, dřív zvláštní, že jo. A teď mi to přijde, jak v Jižní Africe, víš, jakože apartheid, že prostě oddělíš v té první třídě takový ty hloupý děti, dáš jim ty zvláštní, zůstane ti tam ta masa, ty 5 let makaj a pak v páté třídě vyrazej takový ty adepti na ten krysí závod a je tam ten systém těch víceletých gymnází, kde je jakási jakoby elita, že jo? Jako ty talentovaný děti, mi to přijde. A nevím o tom nic moc jakoby z vlastní zkušenosti. Tak to je to, o čem jsem si chtěl popovídat, jo? Protože že my jsme si o tom jenom něco, nějakých pár mailů, nějaký jakože telefonáty, ale celá ta zkušenost tvoje jako táty dítěte, který si tím prošlo, no, tak prostě jaký to je, co to obnáší? Je to šílený a se Zdenou, s manželkou jsme došli k tomu, že bychom byli nejradši, kdyby vůbec to neexistovalo. Kdyby neexistoval systém těch gymnázií, kde se musí nejenom to dítě, ale i ty jako rodič se musíš rozhodovat. Půjdeš se systémem a podlehneš a prostě dáš tam to dítě, anebo to necháš bejt a nebudeš se zajímat o to. Jo? Počkej, jak ono to vlastně začíná? Ty jsi v té čtvrtá třída, řešíš to ve čtvrtý třídě už? Z pátý třídy se odchází. Ve čtvrtý se o tom ještě nebavíte? Ne. Ve čtvrtý se o tom bavíš, samozřejmě tam to začalo, my jsme vlastně už se o tom bavili i v té čtvrtý třídě. A my jsme už jako žena? S manželkou, ne, s manželkou, se Zdenou a my jsme navštívili vlastně už tři gymnázia už ve čtvrtý třídě. Už jsme šli se podívat, jak to vypadá, co nás čeká, jestli to má smysl, o čem to je. Já jsem neměl vůbec a poněti o tom, co to je gymnázium, jak to že už je 8letý, já jsem znal 4letý. Za nás byli přeci z 8. třídy, že jo? Jakože osmá skončil si a pak si šel. Za nás prostě si šel na učňák, na střední školu nebo na gympl. 4 roky, že byly ty nemožnosti. A jak vás napadlo v té čtvrtý třídě a delčině, že už byste se o to měli zajímat, jak jste na to přišli? Čtu hodně o tomhle, to, v novinách sami. V novinách vycházejí speciální přílohy, jak připravit děti na gympl, a teď čteš ty analýzy. A tak jsem si o tom začal číst a v tu chvíli tam spousta odborníků teďka se v tom vyjadřuje. Teď polovina ti říká jako ano, polovina ti říká ne. A teď ano, jakože jít. Teď jít, někdy nejít. Říká, že nejít. Jasně. A nevíš co, takže jdeš na internet, zajímáš se o to, ale nakonec z toho vyšlo jedno, z toho vyšla jedna věc. Všichni se v podstatě nějakým způsobem shodli na tom, že je špatný, nebo řeknu 90% se shodlo na tom, že je špatný, že ty gimply jsou. Ale současně se všichni shodli na tom, těch 90%, že když jsou a ty máš dítě, který na to má, tak ho tam dej. Jo, jasně. A kromě toho, že jste si ty gimply obcházeli, tak ještě jste něco dělali? Adelka něco dělala? Připravovala se nějak speciálně? Ty čtvrtý třídě ne, tam jsme si to jako obešli, koukli jsme, co existuje. A samozřejmě potom... Sami se Zdenou nebo i Sadou? Sami se Zdenou. Jasně. A v ty... V páté třídě tam už to potom začalo být vážnější, takže to už v září jsem se podíval, jaké jsou možnosti, co vlastně to je, ty zkoušky, teďka ty školy, teď máš, to jsou desítky gympů jenom v Praze, jo. A samozřejmě teď otázka. Těch víceletých, jak ufakt. Ano, teď je otázka dostupnosti pro tebe, kvality toho gymplu, jakou má pověst, teď to hledáš na internetu. Aby se tam vůbec dostala, kolik dětí tam chce. Teď normálně jsou internetové stránky, které analyzují zpětně, kolik dětí se tam hlásilo, kolik se jich tam dostalo, z jakých škol se tam dostalo, kolik dětí, kolik se jich tam hlásilo z těch škol. Ke mně se taky dostaly nějaký žebříčky, neposílal jsem ti to? Je to spousta. Tímhle se teďka probíráš. Aha.
A pak teda zjistíš, že jsou dva typy zkoušek. Jedno je SCIO. SCIO v podstatě má nějaký testy, který mají, jsou nějaký, jak bych to řekl, mají hlavu a patu, a skládají se z českého jazyka, z matematiky a z OSP, obecně studijních předpokladů. To je zaměření jako na logiku toho dítěte, aby se vyznalo, aby umělo pochopit text, aby umělo pochopit zadání, aby zjistilo, co je podstatný, na co se ho ptají. Tak to je SCIO. To jsou ta jedna věc. A druhá jsou zkoušky na nečisto, se to jmenuje. To jsou zase internetové stránky. Počkej, a tohle mluvíš o přípravce. To ještě není to už, ty vlastní zkoušky. To už je přípravka, ale současně i potom ty zkoušky. Ty zkoušky jsou SCIOvý a ještě ty jiný? Gimply se dělají na dvě poloviny. Aha. Jedny využívají SCIO testy. A jedny využívají ty jakoby zkoušky na nečisto. Prostě dva systémy. A ty, dva jakoby systémy. A ty víš u těch Gimplů, který využívá který systém? A ty víš přesně systém? Tak, kde děláš SCIO. Takže ty víš, když už půjdeš do ten Gimpl, že se musíš učit SCIO. Přesně. Jasně. A teď nás to dostalo do takové situace, že my jsme vybrali nějaký Gimply. A teď na některých byli SCIO. A to je svůj systém, na ten se musíš učit nějakým způsobem. A na některých byly ty zkoušky na nečisto, respektive představ si, že ti někdo připraví nějaký testy, jako v klasicky ve škole, když píšeš písemku a ty je napíšeš. Ale fór je v tom, že když se připravuješ na ty testy, tak se musíš učit jeden systém, je dobrý, anebo druhý systém. A když chceš jít na dva gimply, kde jeden systém má SCIO a druhý má tohle, tak vlastně se učíš dva systémy. A Adelka se učila oba? Tam jsme právě byli v jednu chvíli. Ona se učila SCIO. Jo? SCIO je vlastně klasický systém. Máš otázku, odpovědi A, B, C, D až E. Ty to musíš spočítat, vybrat nějakou odpověď. Takže SCIO. To je SCIO. Když to zkouška na nečisto je, že máš úlohu a ty musíš vypočítat odpověď, nemáš žádný A, B, C, D. Jo, takhle. Aha, jasně. Jo, v tom je diametrální rozdíl. Takže my jsme nakonec vybrali dvě. My jsme vlastně vybrali tři gymnázia. Protože jsme si mysleli, jako předchozí rok, že vlastně bude mít možnost se účastnit tři gymnázii. Jo? Takže ona vlastně chodila do dvou z těch gymnázií, chodila na přípravný kurzy. Jeden byl SCIO, přípravný kurz, a druhý byl klasický, ty zkoušky na nečisto, přípravný kurz. Počkej, to si dělala sama škola. Systém a ten systém má ještě svou přípravku. Takže ty si musíš v rámci systému, jako je SCIO, a v rámci systému ty zkoušky na nečisto, můžeš chodit do ty školy, tam zaplatíš 600 korun například a každý týden to dítě tam jednou chodí a stráví tam hodinu matiky, hodinu češtiny a ty učitelé se snaží je připravovat na to, aby věděli, byli ready, co v těch testech budou a složili. A to jsou učitelé z těch Gimplů? To jsou učitelé z těch Gimplů, ano. Jo? Samozřejmě ve spolupráci s CIEM a ty zkoušky na nečisto, to v podstatě buď to spolupracují s těma zkouškama na nečisto, nebo si je dělají sami. Tam je to prostě. Počkej, já jsem to teda nechyt. Učila se oba systémy nebo jeden? Učila se oba. Oba, aha. Učila se oba. A jak dlouho teda ta přípravka trvala? Je to různý. Jedni začínali, ten SCIO začínalo už v lednu a to druhý začínalo někdy v březnu. A zkoušky byly kdy? Zkoušky byly v dubnu, 23. 24. dubna. Takže přípravka, jasně. A co ty zkoušky potom teda? Jo. No takže teďka vlastně chodíš na ty zkoušky, to děcko se nějakým způsobem zžívá tou školou. A teď nám řekla, že vlastně se jí na jedné škole nelíbí. Že ty učitelé ji nevyhovovali, že ten systém, který tam byl, že tam byly, jakoby, aj, ona říkala, špína, nečistota, žvejkačky všude podle. Že se jí tam nelíbilo, víš? Ten pocit prostě, jako, nebyl dobrý. Takže to nám umožnilo jednu věc. Nakonec totiž jsme se dozvěděli, že ona se nemůže hlásit na tři, ale jenom na dva. Na dva, že stát změnil zákony. Takže může na dva. To je super, ty jo. To znamená, máš velký bráchu, který ti určuje pravidlo. Přesně tak. To znamená, nám to vyšlo, protože ty dva gimply, který se jí jakoby líbily, měli oba SCIO. A ten jeden, který se jí nelíbil, měl to druhý. Nám se to možná díky bohu zjednodušilo, takže my jsme se soustředili už na to SCIO. Super. V rámci toho SCIA já jsem ještě koupil testy, to můžeš koupit od SCIA přímo, na internetové testy nebo vytištěné testy můžeš koupit. A ty internetové jsou super teda, fakt.
A má to postavený dobře to chci, jo. Tu logiku, to pochopení textu, to... Jako, že ti to i něco dá? Že ti to dá něco. Nejenom, že se naučíš nějaký systém, který pak ti je stejně k prdu? Přesně tak, jako, že se něco dá. Naučíš? Práce s logikou tak aspoň to. A s tím, tak to je super. A Adelku to bavilo hrozně. Ten, víš, jak ty děcka ten internet mají, jo? A teďka na to může hrát, teď ono to se s ní baví, říkají to Adelinko, chválí jí to, chválí to, je, to se ti povedlo, je, to je super, už zase si byla úspěšná. Jo, jo, jo. Jako to je fakt dobrý, to se mi líbí. A OK, takže přípravka. Takže my jsme makali jako doma, my jsme makali tvrdě. Počkej, vy jste makali i doma, takže přípravka a ještě doma. S Adelkou, internet. A ještě nějak ve škole se připravovali? Ve škole ona, ne, v její škole ne. Mm-hmm. Její škola... Jaký procento dětí šlo na tyhle ty, nebo se hlásilo, nešlo, ale kolik... 90% tušíš? Z její třídy to šlo zkusit. To šlo zkusit. Aha, zkusit. A jakýmu procentu to vyšlo, tušíš? Řekněme, že to vyšlo nějakém, to odhadnu, 3%. 3% dětí ze třídy to vyšlo. No. 90% to zkusilo. Ano. Je to tak. Ta škola v podstatě se tomu svým způsobem brání, aby o ty děti přišla. A jak se brání? No, jakože že nechtějí. Oni nechtějí, aby za prvé teda určitě mají nějaký dotace na ně. Jo. Ne kromě toho, že to jako říkají, tak ale, jako nějak se brání? Jakože jim... Nedělají ty kurzy třeba, nepomáhají jim jakoby se připravovat na to, co je čeká na ty zkoušce. Ale zase na druhé straně, když to vezmeš, tak oni nechtějí přijít. Oni chtějí udržet ten systém, který já považuji za dobrý. Mít ty chytrý děti mezi těma méně výkonnejma a udržet tu vyrovnanost toho systému. Méně výkonnejma, to říkáš správně. Já si myslím, že je ten hlavní předpoklad, abys byl výkonnej. Že jo? To je to, k čemu já jsem dospěl při tom psaní. Jo? Že hlavní, o co jde v našem systému, je nějaký materiální úspěch. Že úspěšný člověk je ten, který má prachy, ten, který má nějaký materiální bohatství. A celý to stojí na soutěži, že musíš být výkonej, abys byl dobrý v této společnosti. A teď škola, víc a víc zjišťuju, víc a víc se kloním k názoru, že škola je přípravka na práci, spíš než jakoby místo, kde bys rozkvet, kde bys našel svůj talent, že prostě tam se připravuješ. A že jestliže jsi ve společnosti, kde jde o výkon, abys vydělal prachy, abys prostě byl v tomhletom smyslu dobrý, tak ty víceletý gymnázie dávají obrovský smysl, že jo, takovýhle společnosti. Tam prostě připravíš ty lidi na to, aby prostě závodili, poměřovali se. No. Já jsem přemýšlel, co i ten Gimpel dá, jako proč by tam měla jít, protože my máme dobrou školu, máme ji blízko, chodí tam její ségra, jí to tam baví, má tam jazyky, To, co ona miluje, ona jazyky miluje a tohle. Ale přesto jsme to chtěli zkusit, stejně jako těch 90% dětí, tak jsme do toho šli prostě. Udělali jsme to maximum. A od začátku jsem ty Adelce říkal, Adelko, prostě jdeme do toho. Skáču do řeči, tohle je zajímavý. Super, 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 miliony kladů, jste naprosto spokojení s tím, co máte. Přesto jste to zkusili stejně jako 90% další. Nás do toho donutil systém, zcela otevřeně to říkám. No jak to? Protože ty lidi, kteří o tom něco věděli, říkali, prostě jsme proti, ale jestli máte dítě, který na to má, Adelka na to má, tak prostě tak jděte do toho a zkuste to. A proč? Udělali jsme to. Schválně proč, ale to mi řekni. Dělali jsme to, víš co, jako... Naprosto spokojený s tím životem. To jsem uznal za vzal, ta holka si něco zkusila. Ta holka šla do nějakého stresu. Ta holka viděla, že v podstatě musí udělat něco sama pro sebe, že má nějakou odpovědnost, že to je taková životní zkouška její první. No jasně. Jo? Mm-hmm. A to mě dávalo smysl. Víš to, a to říkali i všichni učitelé. Prostě. Mm-hmm. Ano, my bychom si rádi nechali na naší škole, ale minimálně to zkuste. Běžte a zkuste to, ať si to ošahají ty děti. Tak proto jsme to udělali. Jakože si pro zkušenost prostě. Ano. No ale když by jí to vyšlo a dostala se tam? My jsme to měli nastavený, tak? Co by byl ten přínos? Když by se tam dostala, tak já jsem nad tím přemýšlel, co by byl ten přínos, tak že by se tam prostě tě naučej se učit. Vnímat texty, naučit se pracovat s logikou, jo. Naučit sebe vzdělávat sama sebe. A to mě řeklo spousta lidí, že ty gimply prostě, ačkoliv mají vyšší nároky na ty děti, tak tohle je naučej. A ty děcka mají potom lepší startovní čáru i do toho, co by je třeba bavilo potom, když už jsou starší. Jo, myslíš? A někdo chce dělat, já nevím, umění, druhý chce architekturu nebo co já vím, tak prostě
mají lepší startovní podmínky. Jo. Samozřejmě spousta tělen z těch testů řeknou, ale je to skoro stejný, ty učitelé to rádi používají. Počkej, takže vidíš přínos v tom, v těch víceletých gymnáziích pro jakoby šťastný život? Ne, to není šťastný život. To je jediná výhoda, a ta výhoda je 25% z toho celého, je, že tě naučí pracovat sám se sebou, učit se nové věci tak, aby ti to dávalo smysl, a aby si v nich našel to, co potřebuješ, aby se s nimi uměl logicky pracovat a využít je ku svému prospěchu. Jo? Ale na druhé straně stojí. Přijdeš o kamarády, přijdeš o část dětství, protože tam už je to, díky tomu, že tě učí tenhle systém využívat, tak jedeš. Musíš jet, jasně. Prostě, jo? Je to náročnější. Mm-hmm. Jo? Musíš někam dojíždět, už to nemáš nejbližší základní školu vedle. Jo? A my jsme od začátku říkali Adelce, hele Adelko, prostě to zkusíme, je to ta tvoje životní zkouška, uděláme maximum pro to. Mm-hmm. Naučí se věci, o které potom nepřijdeš, ta matika, čeština, to, co se naučíme, to využiješ ve svém životě. Naučíš se chápat texty, naučíš se získávat pochopení těch textů. Pracovat s nima. Takže ale slyším, že jako něco ti to dá pro život. A hlavně ty ho... No, já jsem se... On to dalo i mě dokonce, jak jsem se s ní učil. Jo? A určitě ti to dá. A jako něco, co využiješ v životě, ty? Jako teďka, jo? Jako, že, já jsem se vrátil na základku, když jsem si znovu opakoval věci. Ale naučil jsi teďka něco, co jako využiješ jsem se, fakt? Naučil jsem se. A co třeba? Co třeba využiješ teďka fakt v životě, to, co ses naučil s Adelkou v rámci těch příprav? Celý ten systém, my jsme se učili na to, cíl je zaměřený na pochopení, na logiku, na vazby, na zaměření se na podstatu věci. Aha. Tak to je to, co máš pocit, že líp chápeš jakoby potom věci. Já jsem vždycky byl tímhle směrem zaměřený, ale myslím si, že tomu dítěti to dalo hodně, ten půl rok, který jsme se učili. A že vidí spoustu věcí jinak. Jasně. Jo. No a počkej, ještě zpátky. Jak se blížily ty zkoušky to bylo a ty vlastní zkoušky, jaký to prostě bylo? To bylo takový to náročnější, už cítíš ten stres. My jsme ale s tou Adelkou pracovali způsobem, že jsme říkali, hele Adelko, prostě máš super školu, buď to tady zůstaneš, anebo jdeš do těch, vybrali jsme dva takový ty zajímavější gimply, které se nám líbily. A měli jsme z nich dobrý pocit, i to dítě z nich mělo nějaký dobrý pocit, že tam chtělo jít, to bylo důležité. Že ona z toho měla dobrý pocit, že je navštívila a viděla, jak to tam je. No a tak jsme šli do toho, řekli jsme, prostě dostaneš se, budeš tady, budeme rádi, budeš 2 roky se ségrou chodit do školy, školu máš dobrou, máš tam jazyky, začneš se učit španělštinu, co chceš, prostě je to dobrý. No a pak přišel ten den D, tak udělali jsme všechno, proto já myslím, Adelka byla velmi, velmi vyrovnaná, v pohodě. My jsme využili, dokonce jsme ještě i zaplatili testy přímo u SCIA, dvakrát šla na SCIO přímo testy. Takže jste neponechali nic náhodě, hele. Fakt jsem toho využil, ale já jsem za to rád, prostě ona, když jsme šli na ten první test SCIO, tak jsme tam přišli oba dva rodiče a teď byla jakási hrana, kde už stála slečna, kontrolovala tu listinu a řekla, dál už rodiče nesmí, tady už můžou děti. V tu chvíli se nám Adelka tam jakoby složila. To jo. Jo. A to bylo poprvé, pak už ne, pak vyrostla, to už je závod, byla velká a byla v pohodě. Jo. A jak dopadla teda? Koliká ta byla? Takže jsme šli dělat ty testy, udělali jsme, v jedné škole bylo 300 dětí, tam skončila 93. Kolik brali? Brali 33. Jo. 300. 300 versus 33. V druhý bylo nějakých 230, 250, tam skončila 119. Tyvane. A kolik brali? Taky 33. Ježišmarja. Jo. To je zajímavé. Ale co je hodně zajímavé. To je drsný. My jsme dostali potom, každý dostane detailní výsledky toho, co ona udělala. Jo. Takže její úspěšnost se pohybovala mezi 85 až 90% zodpovězených otázek. Mm-hmm. Jo. A nestačí to stejně. A stejně to nestačí. A je kolem z tého místa, prostě první třetině. A teď si představ, kdyby to dělala, kdyby soupeřila s Číňanama, Vietnamcema,
tyjo, tak by ne, tam, neměla šanci. Tam je fakt, musíš ale to brát, že je mezi elitou dětí. Tam 80% dětí má vyznamenání, který tam jdou. Tohle mě právě jako úplně, to, úplně stresuje, jako elita. To poznáš podle toho, že oni tam dostávají za vyznamenání, dostáváš 20 třeba bodů navíc. Vyznamenání, ne? Vyznamenání. Chápeš, jak no. To podstata toho slova? Ty děti něco znamenají. Že jo, ty ostatní nic neznamenají, to je taková ta šeť a tyhle ty děti s tím vyznamenáním. Že jo, vysvědčení, to jsou tak krásný slova. Víš, že jako při tom psaní ti to všechno dojde. Dřív, když býval učitel a farář, byli ty nejchytřejší lidi v obci. Hmm. Že jo, tak dávalo smysl, že svědčili vysvědčení o tom, že ty seš prostě kabrňák. Ale dneska, ty jo, jako když učitelé, že absolventi pedagogických fakult, říká se, že to jsou... že kvalita je prostě všelijaká, tak vyznamenání, vysvědčení, tak mi to přijde prostě jako zajímavý, tyhle ty koncepty. Ty jo, ale slyším, že v tom vidíš smysl teda, v těch víceletých gymnáziích. Naším cílem, a to jsme si řekli Sadelko, že nám miluje jazyky, je to zkusit na 7. třídě. Ještě, na Gimple, na šestiletý Gimple, pak máš, tohle je osmiletý, pak je šestiletý, pak je klasický čtyřletý. Jasně, jo? Takže ty můžeš a pátý, v sedmý a klasicky po devátý třídě. Devátý třídě, jo. A tam ty šestiletý gameplay, to už jsou jakoby specializovaný třeba francouzský, německý, anglický, španělský, jo. A protože ona má ráda jazyky, tak vlastně teďka jsme si udělali velikou zkušenost, o čem to je. To jo. A prostě... Ale jestli se dostali 3% dětí, tak se v té třídě nic nezměnilo, ne? V zásadě. Ne. A to je dobře, já jsem za to rád. No, jasně. Všichni jsme za to rádi, že prostě ta třída zůstala, odešli tam prostě pár dětí a ta třída zůstala, jaká je, zůstali se vším všudy, tak jak byli prostě. Takže za to jsem rád, díky tomu, že v Praze je takový přetlak, že vlastně v konečném důsledku se v těch školách nic nezmění, téměř nic. Ty vado. Hele, chápu, ty jo, děkuju. No. Rozumím, stačí. Tak se měj. Za dva roky. Čau.